the view. Where you been there? Tam jsme byli. Tam jsme byli. Ještě před chvíli. Prosím. Okay. Five star hotel. Klika. Máme klika. Klika. Pozor, velká změna. Klika. Žádná západka, petlice ani zámeček od pokladničky. Prostor na tančení. Televizka. Televize, doufám, že funguje. Ty jo, já teda. Srdcovo taky volit na osi. To snad ani to můžeme to radši obrátit. To obrátíme. No to ani nebudu tam. Nebudu to riskovat. Teda to snad není možný. Ještě tu koupelnu. Hele, tady máš ještě tam ten. Jo. Super, jsem okay, rád. Ukaž mi prvotně koupelnu. Jo. Pozor. Zlatý hřeb. Klimatizace jsem zaslechla. Zlatý hřeb. Záchod, výkout, džámy, šlapky. Ty ale ten sprcháč. To je co, úplně nová koupelna. What do you want, Paul? Mám to znělení. Oh my god, jak to žena?